Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Máme tady opět Open Rails, nebudeme to nějak zdržovat. Pokračujeme dál. Akurát si trochu seřídím čas. Máme odjíždět ve 37. No, teď vidíme. No prdel, no tak pojedeme o půl minuty později, snad to nebude taková katastrofa. Trochu jsem si stišil repráky a pokusím se trošičku lépe artikulovat, více otevírat pusu, ať je mi více rozumně, ne tam jakož brblat, jak to mám oblibě ve všech videích. Ale vy si na to nestěžujete, tak co? Ale pokusím se samozřejmě to vylepšovat. Jinak pro ty, kteří toto video vidí poprvé nebo vidí u mě toto video jakoby první, tak pokračujeme sérií. Pokračujeme sérií spěšného vlaku 1964 z Plzně hlavní nádraží do Železné Rudy Alžbětína. Vyjíždíme teď ze Zelené Lhoty a příští stanice jsou Hamry, Hojsova stráž. Takže teď už opravdu vyjíždíme přímo do toho srdce té Šumavy, do těch lesů, tady bude plno těch oblouků, pomalých jíst a tak dále. Už můžete vidět nahoře v monitoru trati, jak ty čísla jsou různorodá. 60, 70, 40, 70, 30 dokonce. Já si myslím, vyjezd do té stanice, už tuším, ta třicítka tam, těch 6 km vzdálená. No, co bych vám pověděl, toto je vlastně jakoby poslední video před takovou pauzičkou, že jsme se to teď jako potom, ježiš, teď tady ty kole úplně levitujou. No, ten takový detail, nevadí. Aspoň, že to nemá žádný vliv na hru. No, před takovou, no, přestávkou, spíš takovou omsimání, kdy si budeme ukazovat různé staré mapy z roku 2011, 12, 13. Nebo 11, 12, no, možná tam nějakou mapu z roku 2011 hodím, ale budou tam i mapy, které jsem nikde nejel. Ale co je jasné, co tam chci, které mapy tam chci zakomponovat, tak je Pilsdorf a Trotlov. Zatím jenom tyto dvě mapy. Ještě možná tam byla mapa Obertal, Querfurt a nevím přece všechno. Tak se na ty mapy podívám trošku. A něco se o nich zjistím a pak natočíme nějaký vějka, samozřejmě i s nějakými starými autobusy, takže budu používat normálně i defaultní SDčka. Nebo EE92, a.k.a. NL202 a tak dál, tak dál. Prostě všechny staré autobusy, FB2TVčko, to tam taky budu používat. Prostě všechny staré modely, projedu si OMS.cz jako stránku, podívám se na ty staré downloady starých map. Ale asi mapy jako je projekt štětí nějak ve verzi 2.10, nebo toto hrát nebudu. Budu hrát opravdu jenom staré mapy, které jako nemají žádné pokračování, které teď se nehrou aktivně. Nebo už se prakticky nehrou skoro vůbec. Což Štětince prakticky jakoby hraje. Sice fiktivní, teď hodně hráčů si hraje, co teda dává fotečky na fórum, tak hodně hrajou fiktivní Štětín od Floxyho, od TheFloxyho.cz a hrajou pak fiktivní Štětín od tam nějakého toho Poláka nebo koho. To je vydaná ta mapa asi 3 týdny, zhruba 3-4 týdny. Jinak včera jsem ukončil během včerejška a předevčerejška jsem dělal defragmentaci disku, tak ne, tak protože se mi zdálo, že ten počet strašně pomaličku načítal, složky se otevírají strašně pomalu, no tak jsem prostě vzal, podíval jsem se na to a nevěřil jsem, kolik tam toho opravdu je. Těch fragmentů a fragmentovaných složek, opravdu jich tam bylo, nebo souborů, bylo jich tam opravdu vela. Souborů tam bylo, jsem tam měl nějak okolo 50, no více jich bylo, 60 tisíc asi, 60 tisíc a fragmentů bylo nějak přes 150 tisíc dokonce. Hotové jsem to, nechal jsem to dělat celý včerejšek a celý předevčerejšek a proto trvalo hodně dlouho. Ale myslím si, že ta změna na tom jde opravdu poznat. Trochu jsem si i optimalizoval OMSy.
aby se nesekalo moc. Zase jsem se vrátil k tomu svému starému systému, že nebudu načítat tři tajly z každé strany, jakože sever, jih, severovýchod, jihovýchod, takové věci prostě, ale že nechám z každé té strany nechám načíst jenom jeden tile a teď jak hraju, teď jsem trošičku se zabral do maďarských map, tak hraju teď, ježiš, tady je 40, tady je 40, já jsem na to zapomněl, já se nedívám na to vůbec. Tady je 40, ale jo, dobrý, to vůbec vím ještě. Fajn. No, no, do hajzlu. Dobré, dobré. Jsem to trochu, teď se mi to trošku seklo, no, nevadí. Ale není dobré kombinovat píšťalu s houkačkou. To není, to je hodně debilní přejezd tady toto teda. Měla být civilizace se závodama. Ne, samozřejmě ne, třeba v lese to. To není dobré, když jede třeba večer vlak a tu zvěř by to zbytečně plašilo zase, to je blbost. Ještě budu trochu mluvit o té optimalizaci toho OMSI, tak teď jak teď hraju ty maďarské mapy, hraju Bershen, nebo tak se to teda jakože už to je maďarsky, nevím jak, jestli mám číst Boršony nebo Bershen, nevím, vy můžete napsat do komentářů, jak chcete, abych to vyslovoval dál. Tam mám pak mapu, nevím, Šente něco, Alaška nebo Alacka, nebo jak se to prostě vyslovuje. Taková ta krátká jednolinková 10 až 12 minutová mapka. A mám tam ještě mapu Serchéš ve Hervaru, která vyšla před, kdy vyšla 5. 5. srpna vyšla. Což bylo v pátek? Jo, v pátek to bylo. První bylo v pondělí, takže vyšla mapa v pátek. Já už jsem ji viděl v sobotu. Téma na foru bylo založeno až včera. A já jsem vám tam dal, nebo já jsem tam napsal takové hodnocení, tak pokud máte zájem o tu mapu, nebo chcete nějakou cizokrajinou mapu, nejen samé české, německé mapy, nějakou jinačí, tak jsem tam napsal takovou krátkou recenzi, nevím, jakýsi 8-10 řádků, stručné hodnocení. Tak se na to můžete podívat, popřípadně si ji stáhnout. Jestli chcete, to je jenom takový, to je taková moje věc, jenom prostě, že bych mohl udělat, no, já nevím jak to, jak jako, no, možná na ten střik by to bylo trošičku obtížnější, ale zatím je to jen návrh, jestli byste chtěli, že bych jak do OMSI, tak do Open Rails, nebo jdu, musím to si tady zase pomalit rychlost, takže zase tady zase zpomalit. Tady je to opravdu nádherný skener, vidíte to úplná paráda prostě. No, tak jestli byste chtěli, že bych dělal takové recenze prostě do těch tratí a jakože Open Rails do tratí a v OMSI do map, jakože bych prostě udělal takové prostě videjko. A do prdele, to jsem nechtěl, teď myslím, teď já si myslím, že dokonce dojdu i na špatnou kolej, se mi zdá. O ne. Ne, počkej, dá se to ještě zachránit, jo? Já doufám, že to je peron, ty vole. Ty krásu, no, ty. Ty vole, ať tam je peron. Jo, hodně je tam peron, dobrý. No, měl jsem dojet na druhou kole, na první kole, na jednu, na třetí. Na kolej. Jo, to je kolej první. Aha. Já dojedu na správnou kolej ještě k tomu, dobré. Přidám, co tam nepoužívají slunce. Tak prostě nějaké recenze, vždycky bych, nevím, to se zatím ještě jako urovnám trochu v hlavě, jen takový přibližně jenom takový násyp, prostě co mi napadlo teď, během krátké chvíle, že by normálně bylo audio a do toho by prostě byly nějaký si buď fotky nebo video, nějaký sestřih něčeho prostě, té tratě videa by měly tak 2, 3 minutky, více asi ne. A bylo by tam prostě moje mluvené slovo a zároveň byste viděli i normálně nějaké fotky nebo videa z té tratě, tak jestli byste o to měli zájem, klidně napište. Já bych vám rád toto natočil.
Zastavíme. Vždycky na konci udělá takové hodnocení, jakože zápory, klady, něco mezi a tak dál a tak dál. Jak už to znáte i z OMSI, ty, kteří se nedíváte na OMSI. Stanice Hamryhojsova stráž. Paráda. Ta stanička, ale nevím, nemyslím si, že, je vla, že to je stanice, která tady dopravdy... Doprdele. Která tady dopravdy... Doprdele ne. Ale dopravdy tady není, protože když se podíváte, tak jsou tady přelepené názvy. Jo, vidíte? Nevím, co to je za stanici, protože tu jsem ještě v životě neviděl. To bude asi z nějaké cizokrajinné tratě, možná ze slovenské, možná z maďarské, nevím. Zelenku vyhlížím, ať už prší, je zase trošku horko, ale... Dobrý, ne, teď si nebudeme držet počasí jeden minut. Máme zase zpoždění jako prase. No, samozřejmě, máme už 3 minuty. Kdy jsme měli mít přesně ve 3 čtvrtě na 5 a už je 48. Mně se líbí tady tohle, to takové hezké zarostlé staničky, které mají 3-4 koleje, tam vidíte tam ty hezké budky, se mi hodně líbí, ty rumečky. Staniční, opravdu paráda. No, to ještě nebudeme ještě jezdit moc, nebo nebudeme otevírat kontroler na plno. No, sakra zaskoktá, to snad není pravda. Omluvte to. Jsem si až teď vzpomněl, že mám natáčet video, že jsem měl natočit do víkendu. Ale tak co, natáčím ho dneska, je úterý. Úterý to ještě bude máme tuta. V pohodě. Pokud ovšem nebude trošičku render zlobit, nebo nebude YouTube zlobit, tak video vyjde ještě v úterý. Pár dní na to ještě asi možná ve čtvrtek. No, ve čtvrtek asi už ne. Možná až, no, jestli v sobotu, tak možná až tu sobotu, nebo v neděli, to se rozhodnu, když tady mám nějakou slavu a já bych zkusil natočit i video s bratrancem nějaké prostě, asi to on si vyhodil. Když už máme takovou příležitost, tak ať si to nějak trošičku, nevím, posladíme a to, tomu dáme ten správný šmrnc a to trošičku ozvláštníme. To OMSI, ty mé série a tak. Díval jsem se na nějaké hodnocení nebo na prostě video s tím šamanem, jako nebylo to špatné video až tak. Díval jsem se na komentáře, díval jsem se na hodnocení, no. No tak jako neříkám, že by se to nelíbilo, samozřejmě lidi, kteří mi píšou po videu, jako že super video, jo, like, výborně, jo, dobrý video, dobré jako vždy a tak. Kteří tam píšou takový ti starý odběratele, já jim děkuju moc za ty komentáře. Tak ji určitě dávají lajky furt, to mi jasné, vždycky jak se podívám, video už má nějak 30-40 views, už tam vidím většinou jeden nebo dva lajky, takže super. Možná tam byly dva dislajky, ale tak co, dva dislajky sem, dva dislajky tam, já to chápu, protože přece jenom hrál to někdo jiný, někomu se ta jízda moc nelíbila, tak prostě dal tomu dislike, bo to chce třeba si serióznější videa, já to chápu samozřejmě, ale furt je tam těch 5 lidí, kterým se to líbilo, kteří prostě dali ten like a toho je asi cením více než nějakých lidí, kteří dali dislike a nenapsali ani video, no, ale vem to čer, nebudu to řešit, proč to řešit, to tak prostě je, nic s tím nezměním, neovlivním to, nezruším to. Dobrý, tak teď jsem kecal takových organizačních věcech, teď se můžeme zase věnovat trošičku dře. Jestli třeba znáte nějaké si, no když asi můžu najít sám, ale můžete mi to napsat i vy nějaké zajímavosti, které třeba jen tak na netu se nedají nalézt, napsat ohledně nějakých sich tratí, jakýchkoliv, ať to nemusí ani být do MSTS, můžeme, ať to jsou reálné tratě, které ani nejsou v MSTS, tak, nebo vlaky nějaké, soupravy taky můžete psát, vagon lokomotivy, prostě nějaké si zajímavosti, protože bych se chtěl něco dozvědět od vás. A tak dál, a tak dál. To jako, to bych byl rád, kdybych se mohl o nějaký věci něco dozvědět. Možná bych si mohl i pročíst, jak se říká, nejedná, myslím. To je nějaké prostě takové, nějaké ty drážní předpisy D1, nebo jak se to jmenuje, viděl jsem to. Jak mám CDčku, tak to tam je, tak to mám na tom disku tam. Od pana Šemory, co je přibal nějak tratí Bratislava Praha. Už nám tam skáče Brčálník. Vince Brčálník, vyskočí Rákosníček, ukradne nám vlak, potopí ho, všichni umřou. Katastrofa.
Ne, samozřejmě, já jsem trošičku viděl o zvláštní dne. To by bez toho nešlo přece. Jak kdybyste se divili, že mluvím tak potichu, už jsem to říkal v videích, když jsem zvyklý tak mluvit, tak. Ale tak vy to chápete, nepište mi do komentářů, mluv nahlas, zesilhlas si to a tak dál. Líbí se vám to, když mluvím potichu. Snažím se tam mít i ty zvuky ze hry, nechci, aby šel slyšet já, ale chci, aby šla slyšet jak hra, v pozadí hra, tak abych šel spíš já výrazněji slyšet. Ale chci, abyste měli i nějaký ten pocit z té hry, jakože nějaké ty zvuky, abyste slyšeli, nebo prostě, abyste neslyšeli jenom můj odporný teenagerský hlas, ale abyste slyšeli i tu hru, co se v ní odehrává. Vždycky byly nějaké pohledy, paráda. Jinak jsem si trochu poupravoval, nebo spíš jsem si nainstaloval nějaké si kabiny do vlaku, nebo do vlaku, spíš do lokomotiv kabiny. Nyní se dostáváme pod železnou rudu, je to poznat tady z těch zelených chatek, které jsou prakticky úplně všude. Ty jsou po celé železné rudě i po celém špičáku. A máme tady stanici, takže nezdím, ale dojedeme přitom až úplně na konec, nebo se vás teda o to pokusím. Paráda. Luxus. To zastavení bude tak akorát na hovno, asi bych řekl, no samozřejmě. Chodáci lidi, co tady budou chtít vystoupit, no tak vystoupí akorát tak do škarpy. Před peron. Budou nadávat, je, to je vůdce, to posral. Ne. Jo, tady toto, to je nějaký hotel toto. To jsem taky hodněkrát, nebo hodně často viděl. Tady tyhle ty chatky jsou úplně všude. Jestli znáte panorama, to prostě furt běží, já jsem se na to díval když jak jsem byl ještě menší, jak mi bylo, nevím, 8 až 11 let. Jsem se na to prostě pořád díval, když jde. Máme, furt je 3 minuty. No dobře, nebudu to nějak zatěžovat, aby nás to nekupne do prdele ta lokomotiva, protože ji zatěžím na 100%, to by jakože asi by nešlo. Když se ale jede jenom 20? Proč to jede jenom 20 tady? Aha, pískáček tady je, takže nějaký přejezd. Dokonce tady by mohl být cedule nechráněný přejezd, tuším, že to je ta cedule. No, kdyby to pořádně. Ukažte tím ten přejezd, podíváme se takhle hezky. No, tak ten přejezd není tak špatný. Tak to dáme, podíváme se hezky na průjezd vlaku. Takový takzvaný kochací pohled. Hezky. Píra nám tady. Zasvítí, tak hezky. Podíváme se na průjezd, paráda. No, trochu můžeme zase zrychlit, už jsme za 60, teď už zrychlíme. Teď už nás lidi určitě vidí na přejezdu, fajn. Přece máme nádher v kopce, pojedeme takovým tunelem a vedeme špičáku. Díky, příští stanice je špičák. A tam křižujeme s čím? Nevím. Já se na to podívám, s čím tam vlastně křižujeme. Křižujeme tady konkrétně s dalším rychlíkem vyšší kvality. Špičákem. A já si myslím, že tam se mi bude čekat on a nevím. Protože on má už odjezd z Železné rudy města, má to do Špičáku 3 km, my to máme do Špičáku 4 km. A máme tam příjezd 59, ale je to jenom 4 km zase. Když je to jenom 4 km a máme na to 7 minut, 8 minut dokonce, tak ten čas bychom mohli úplně v pohodě klidně dohnat, to není problém vůbec. Ještě jsem zapomněl jednu takovou organizační věc, to je ta, že grafická karta už se na tom pracuje, už se to zařizuje. Volal jsem známému, říkal, že se akorát musí podívat na tu základní desku, jestli se jakože ohledně sběrnice a jestli se ta grafická karta tam vleze. A co říkal, tak jako by se ta GTS nebo ta XT 730, že by se tam GTX se tady myslím, GTX 730, že by se tam prý měla vlézt. Takže doufám, že jo. Jenom uvažuju o tom, že bych ještě trošičku pro jistotu, jestli bych ještě doplnil nebo bych ještě zvětšil obsah RAM. No, vidím, jak to se jeho taky zeptám, jestli se dají kombinovat RAMky. Samozřejmě je třeba se
podívat na ty parametry těch ramek, nejenom prostě se podívat, no dobré, mám tam 4 GB, jo, hodím tam prostě dvojku. Ale tam se ještě musí něco kontrolovat, něco jak se dělá. A to se právě myslím dělá u těch ramek, že se tam musí zkontrolovat ty frekvence, ty megaherce. Buď to je v tom, nebo v čem to je, pokud se to nepletu z grafickou kartu, to nevím, nejsem odborník. Na to se musím podívat, nebo jestli to, no, asi, no. A já to byl asi v těch ramkách, jsem tam, jsem to tam hledal, protože ramky se kombinují, nebo kombinovat procesory, kombinovat a nevím co všechno, to asi jako nevím. A tady zatím máme hočpíčák, tady zatím takový stísněný tunel celkem, jako tam, no nevím, nevím. No, asi mě to funguje, ne, to asi funguje, to jsem se zkoušel jednou, nefunguje. Funguje lokomotivní brza, musíme použít klasickou vlakovku. Stále je vidno světlo na konci tunelu, ale že by se nějak zvětšovalo. Ale jo, zvětšuje se. Prostě to svítíme, jo. No dobrý, už máme jenom klesání 5 promile a světlo na konci tunelu, nebo otvor na konci tunelu je stále větší a větší. To znamená, že za chvíli nás čeká výjezd, ale taky zpomalil, taky omezená rychlost 40 km za hodinu. Máme na to ještě 100 něco metrů a to asi nedobrzdíme, ale nevadí. Máme to pěkně na konci tunelu a přijde do světí špičák. Ovšem, zase se musím podívat na svoji dispečerskou aplikaci, protože chci, aby jsme dojeli hezky na... aha, takže rovně jdeme na první kolej. Jak se patří, protože na té třetí stojí ten rychlík. Teda měl by tam vlastně stát. Takže, jakože tady stojí, představte si nějakou takovou soupravu. Ne, bude těžké si to představit. Jakože tu stojí, prostě si ho představte. No, máme pár sekund odjezdu, takže si myslím, že jsme to celku zvládli, můžeme ještě trochu odklid. Na 100% nejen tak mírně, ani vůbec dojedeme k budově, ať nemusí chodit tak daleko, nebo ať zastavíme hezky celým, nebo celou soupravu, ať zastavíme na peron, ne někde mimo, bahně, no když nepršelo, ale no. No a v Šumavě se může počasí změnit z minuty na sekundu. To nikdo nikdy neví. Šumava je nevyspytatelné pohoří, co se týče podnebí nebo podnebí, spíš počasí. To je rozdíl podnebí a počasí, to je jako, to jo. A co vím, tak vůbec Špičák je město. Soudím jenom tady podle, nevím, nějaký panel nebo bytovku. Panelák. A zase ty samé budovy tady. Mně se tady tohle domečky se mi vůbec nelíbí, protože mi připomínají takové jedno hnusné tuctové nádraží. Prostě. Ne. A to je hodně na 300 tisíce, to se mi tam moc nelíbí. Je co tam, je tam pár vlastních vytvořených nádraží, samozřejmě je to tam napsané někde na stránce, že trať už se nebude rozšiřovat, ale už jenom doplňovat nové objekty a upravovat a takové věci. Což bylo super. Kdybych uměl s nějakými programy, no tak taky přispěju. Bohužel neumím, se nyní, nechce se mi to dělat. Prostě, řeknu to hezky po hubě, nebo od huby. Dobrý. Máme tady zase 40, no sakra, to je klesání, to je smrtelné klesání. Tak jsme si za, takže můžeme 60. Hezky zatrubuje na města, ať vidí skvělého brejlovce. Ojeje, jak to se 18 a to trošku moc už ne, to je vela, to je privela. Musíme trošku zpomalit. Tak, máme neutrálet, tam ta rychlost stojí. A jo, ona postojí ta rychlost. Nevadí, když půjdeme pomalej, jo, ještě. Ještě. Ne, můj tatový monitor. Ale to je moc, to je moc, to je moc, to je moc. Pomalíme. Zkusme to nechat udržet. Ale dobře, už mě budu brzdit. Normálně tak se vždycky zabrzdí, normálně tak jak... Hele, to bude úplně super. Tak to, takhle to bude ideální. Ona se udrží těsně po 60. Příští stanice, železná ruda, město, bezbariérový přístup. Ke stanici.
případě ještě, že R centrum a že R Alžbětí. No to je konec. Krátké, no krátké, není to krátké video. Mám mít okolo 35 minut asi. Rozhodně se rozmyslete s těma recenzema na ty tratě a mapy a takovéhle věci prostě. Já bych vám nějaké udělal, zatím bych zůstal u těch českých, až potom bych začal dělat nějaké si... No ale já bych rád, kdyby třeba kdybyste si napsali, nebo pokud byste vůbec chtěli, protože to nechci dělat jako jen tak a pak se na to video podívat třeba 20 lidí. A vlastně koncept videa smysl je úplně o ničem. Takže chci vědět váš názor. Napište mi ho, nebo sdělte mi do komentářů, já se rád podívám. Přečtu si je, trochu z toho hlavě proberu, zvážím, jestli se to natáčet nebo ne a podle toho se pak rozhodnu a řeknu konečný verdikt. Teda moc si mi nechce věřit, že tady mezi těmi lesy je někde stanice Železná Ruda města. Si mě opravdu jako nějak nezamlouvá. No ale tak ještě máme čas, protože ještě ani staniční tabulí jsme neprojeli a už jsem úplně zbytečně zpomaloval, takže zase zpomalíme, teď už musíme dokonce začít brzdit. Teď je to nutné, ono to nebrzdí, brzdí. Víc mě zajímá BC, pře BC by se tam brzdilo. Nebo teda brzdí to celou soupravu, to nevím. Ne, to brzdí jenom lokomotivu, myslím. Jak tam máte vlaková brzda neutrál, EQ, jo, baru, tak BC by mělo brzdit lokomotivu, pokud se nepletí, bo tohle vždycky, toto číslo se pak začne opravovat vždycky, jak zapnu dynamiku. Jaký vlak, když zapnu vlakovou brzdu. Když se podíváme, nic, žádné město. Je to město, vidíte, ho nevidím. Já nevím, ale nejedem třeba skutečně pomalu. A jo, tady už je peron, tak jako nejedem úplně zase tak pomalu, zbytečně. Ne, to není peron ještě. Peron je až za obloukem. Myslím, že dokonce peron je i tak jako v tom oblouku dokonce, takovou pesíčku. Se nepletu, jestli to je tato stanice a pokud ne, tak je to centrum. A tak jo, peron. A to je takto, ta druhá stanice, takto je to centrum. No, tady už to možná trochu jako nějaké město vypadá, no dobře, dejme tomu. Ale v tomhle se tam vůbec nešlo poznat, že tady je kousek nějaké město. Ale sakra, to nás nestihne. Jdeme na půlnu. A zase tak, ať zastavíme co nejlépe pro lidi. No, ale tak. Mohlo to být lepší, lokomotiva by měla být až někde tady. Tak se podíváme, kde je to město, jo. Ale jo, já myslím, že tady jo, tady je to fajn. Centrum. Kousíček tam. Dneska nadražní budova, restaurace, to bych se dokonce ani nedíval, kdyby tohle byl vlastní objekt. Není to vlastní objekt. Nevadí, ale je to hezké. Líbí se mi to. Jedeme dál. Není ani moc potřeba zrychlovat tady, jak stejně 45 za chvíličku. Tady je dokonce nějaké depo. Záloha. Město záloha vlak. Jako vlak, nebo to si jo. To je takové depo, bych řekl. Vlakové. Na ostavení nějaký si krátký soubor, jestli tam, ani nevím, co tady je za vest, nějaký vlak vůbec stojí tam. To nevím. A těko, až bude pršit, ne, ono stále neprší. To jo, nadražní to bylo celkem blízko. Tady nemám ani moc jako zrychlovat, nemá tu cenu. Stejně jak tady za klíčku máme stanici a 70 až za humny, jenom 200 metrů, ale je to za humny. No, zatím moc tam mám 70 už. Jde až před tunelem. No já nevím, ale já tady tu 70 mě nevidím. No, teď už je 70. Ještě musím si vědět. Tady 70? Fakt jako? Vážně? Tady je stanice už. Ježíš, to. Jo, ježíš, má proč tam mizí objekty? Co je to? Proč tu mizí objekty? Zastavíme. Zastav. Zastav. Já tady to vlastně, to je vlastně sakra dlouhý peron toto. To prčic. Ale jo, dobrý. Pěkná stanička, opravdu nádherná.
Možná by se mohlo udělat i ještě soutěž nejpěknější nádraží v Massachusettsu. A ne, tak oni kanoři jsou vlastně tak mi stejně jako. Stůj. Stůj, no. Stůj! Rejlo! Zastav! Stůj! Jožo! Zastav! No. No, to víme. Dobré. Lidi vystupujou. Ježíš, my se rozjíždíme. Ježíš, ne, my se rozjíždíme. Počkej. Zastav, dobré. Pojďme se na stanici, parádní stanice, nádherná. Zložená i z některých moderních zastávek, tady by mohla být někde zastávka. Jaká autobusová tady? Nevadí. Já si rychle. Natrubíme si nebo zapískáme si. A jedem dál. Aha, brailom ne. Dobrý. To neblbnout. Teď už nás čeká poslední stanice, železná ruda Alžbětín a si na peron podívám se. No, peron na nádraž, budeme se kde mám nastavit. Ano, zastavíme dobře. To jsem akorát musím dát pozor, abych nepřijal z cedulí něco jakože státní hranice, či to tam je napsané, tak to nesmím přejet. Jinak, já nevím, co by se stalo, nebo tak ve dveře se nestane nic. Ale co by se stalo doopravdy, kdybych tu hranici přejel? Protože ta stanice je rozdělena na dvě části, na tu českou a na tu německou. S těma pokladnama, teda myslím si to, jedna česká, jedna německá. Německá vydává české jízdenky, české, německé, ne. Na se sraním. Ne, já nevím, jak to tam funguje, já jsem tam nikdy neměl. Ale, kurňa, tak paráda. A nevím, jestli mě znovu dalšetí. Lesní společnost, vlečka leční, lesní společnosti. Paráda, úžasný. Takže, jedna část stanice, ta česká, ta lepší, protože celé, no nevím, si celé. Myslím, že ani není celá železná ruda, jenom česká, ale že ta část je německá, že česká stanice se jmenuje železná ruda Alžbětín a německy se to jmenuje Bayeris Eisenstein. Eisenstein je vlastně nazývá. A nevím, jestli je tak rozdělené město, něco jak je český Těšín a Češín. Takže český Těšín a polský Těšín, například. Nevím, jak je to udělané, to nevím, nebydlím v Rudě, nejsem Ruda, tak nevím, jak to tam u nich chodí, na tom nádraží nebo celém tady tom městě. A podle mě to bylo to město jakoby jedno, ale je rozdělené na dvě. Nej o čem mluvit, už si moc nechce kecat, kdyby za chvíčku už končí naše video, končí celá série z pěšného vlaku 1964 a ještě se pak vrhnu na tom, si trochu si to projdu hlavou, které vlastně mapy a autobus si tam dám. Vy můžete zatím napsat, kterou další trať mám jet. MSTS, nebo Open Rails, já nevím, jak tomu říkat, to říkám MSTS Open Rails, já to asi tak budu říkat. Protože jmenová hra je MSTS a odvození na lepší, taková, takový lepší upgrade, vylepšení té hry je Open Rails, no. Tady nás čeká 30, paráda, je pár na výstrahu, taky super. Nevím, proč byli jsme na 30 ještě. Tady ještě před výstrahou vůbec nechápu. To je moje logika, taky ji nechápu. Tady za tím strážnickým domkem už přichází vejhebka, vejhýbka, nevím, jak to řeknu. Jak se to říká, jakoby pražsky, vejhýbka, asi nějak tak, nevím. Na to se jako dost kolejí, tady vidím, velké nádraží celkem, tady musím žít na 30, my tady vědeme. Na 29. Ty jo, ale ta textura toho backdropu vzadu se mi celkem líbí. Pěkné. Jsme jenom asi 100 metrů od, nebo 150 metrů od německé hranice. Nebo 300 metrů. No nevím. Jízda není povolena. Ano, jízda není povolena, paráda. To ani nevím, kdo namluvil toto, jestli to namluvil pan Čemara, nebo jestli to namluvil někým jiným. Toto trvá, než tam dojedeme. Jo, fakt je to. No tam už si stejně ani dojet nemůže. Aha, ono, my už ani nemůžeme tady za to dojet. No, však to je všechno v jedné lajně. Navěstidlo i ta státní hranice.
My jsme na peronu, ale co za něco nejblíž budově, to lidi nemají nejdál. A kurde. Ještě dál. Ještě dál zastavíme. Ještě dál. Už se nám hezky vzadu třepotá německá vlajka. Pozor, státní hranice. Tady bych měl zastavit. Tady by nám to hodil za chranu, protože bychom se dál nedostali. A tady končí naše série. Dáme trvale zabrzdit. Tak. Směr vypneme. Vypneme motor. Hezky se tak podíváme na ty skenery, opravdu nádhera. A tady už dokonce můžete vidět i německé tyto cinderlinky, které jsou, no nejsou vomsy, ale je to pěkné. Ježíš, proč to ty objekty mizí tady? Mě zajímalo, proč ty objekty mizí. No, tady jsme v Německu. Kde je česká vlaječka? Tady je česká. Tady, vidíte? Bayeris Eisenstein. Eisenstein. Achtung! Staatsgrenze. Samozřejmě státní hranice, to známe z OMSI. A tady máme napsané. Pozor, státní hranice. Státní hranice je někde tady. Já se tak hezky stopnu. A tady je státní hranice. Tady toto je neurčité místo, protože tady není ani Německo, ani Česko. No nic, nebudeme tady dělat hovadiny, takže pokud se vám kdykoliv bylo, dejte like, sdílejte videjka, ať vidí co nejvíce lidí. Dejte like, to jsem říkal. Pro další videa dejte odběr, já se s váma loučím u dalšího videa. Čau!